Čekuj ten rachot, kámo. A koko tam běží na poslední chvíli, ne? Každý natačí, vole. Ale jenom já to dám na jistku. A už, kámo. O kámo, čekuj to listí. O! Jste tam na doku? Jo, já... Kde jsem, a kde, vole? Tady už vole. To dáme tu, vole. Ne. Jdem. Čekaj, musím domů všechno. Já jsem po obědě. To vemte potom na odkladu, ne? Ještě nás 50, vole. A jdu domů. Pojďte, jdem, já jdu stejně na oběd, já jsem ještě na oběd dval. No, lepší tak, nevím. Tak vole, ještě si nejedl, ne? Já ti to dělal bordel.